Aby to pomohlo. Zahřá to. Trošku. Nevozej ten čip, ty to natáčíš. Hej! Jak bych mohla? To je ale proti pravidlům. Pozor, že to pomůže. Ještě se No, já už jsem se tak ohla, že? To nepomůže, ne? To pomůže, jako. Teplou? Jo? Ne, to. To víš, že to pomůže. Dáš to Mělo by, teknou? nech to tam chvilku. Jo, počkej. Ale mělo by to aspoň trošku se myslet. Stojíš na myšlený stůl. No, se tam možná přicůslo, jak je to. Právě. Je to ten velký nůž. Máte místo v ledničce? A nebo to dát do toho. Zkus ho najít. Zkus to tam nějak. Jo, vlastně v ledničku nemáte se. Kde je takový ten velký? Si ho tam má Petě. Aha, Že možná. aha, tak jo. Ale tady zkus. Že jsme to okuřovali. Ne, ale ne, dej to do teplý. Jako tohle, jo. No, namočit do teplý vařící vody a ono, jako když Ale něco bude- krájíš. Asi nevím, víš to? Čo? Ne, co ani nehne. Ale do teplý. No, já dám vařit tu vodu. Ne, do toho, jo. Fakt, když jako to jako když krájíš čokoládu. Fakt, jako když krájíš čokoládu, tak to musíš takhle. A už. Tu natáčíš? Co Petě čistí? Já nevím. Aha, tak. Ježiš, Jo, dobré. Promiň. No, něco tam je. Ty to točíš, viď? Nenatáčí to. Ne, to vidím. Jo, no. To v televizi! Jo, tak ty ne. No to bude. Víš, to jako nahřáli, nebo jakože co s tím provedli? Máme tady u toho... Tyjo, jak mi to spadne, já to vykoupím. To byl joke. Ne, víš co, ty jsi chlap, jak to udělej. A Jo. na jakou stranu? Tak se to zavírá, ne? Takže takhle? Tak se to zavírá, když to... Adame, chceš to chytit? Jo. Počkej, já musím druhé starý časem pravá, ne? Takže semka, jo? Jo. A nevohni ten plech, prosím tě, jo. Nevohni ten plech, takhle ho vohneš. Tak jak to mám jako Musíš to asi... chytit tady dál. Tady, jo? Jo. Tak to nejde, jak si víš, protože to pak nefunguje ta páka, která tady funguje. Ty to vohneš, já to zabiju. No nejde to.